Když máme motorku ohřátou, můžeme sundat ten kryt, dáme ho pryč, aby jsme mohli na tu nádržku, pak povolíme tu nádržku a budeme z ní moct už vypustit ten olej. A kryt máme sundaný, teď si povolíme tady ten šroub, vycvakáme si tady ty závlačky tady a tady tím to budeme vypouštět. Takže si jako připravíme nějakou nádobu na to, že je to takový ve vejšce, tak tam budu muset něco přidržet, aby mi to nevyteklo okolo a budeme to moct vypustit.